Так. Hej, Greja! Det är en mamma. Je, ten tam lítal. Jede k nám trošku. Ne, jde přistávat! Myslíš, jo? Hele? Vidím to. Ještě nám nevlítne do domu, veď, ještě, že máme zavřený okno. Já ho zkusím. Ježiši má jak desetra. Ještě lítá. Ještě lítá, jo. Kde fuč? Komatě? Na Ameriky. Do Ameriky.